Ahoj, zdravíkem v neuvěřitelné se stalo opravdu skutečností a je tady Demíčko Amnézie Bunker. Vážení přátelé, hororovky zrovna nepatří k mým oblíbeným herním stylům. Nicméně na streamech jsme jich v poslední době měli celkem relativně dost a musím uznat, že mě začaly bavit. Amnézie, první díl, myslím, že jsme tam měli, což šlo o takovou psychologickou hrátku nebo tak něco, s pár děsivými momenty. Nicméně jsme ji nedohráli, já nevím, jestli vůbec ještě dohrajeme, protože ne přímo, že by mě tak bavila nebo děsila, aby mě to hnalo dál. Nicméně, když má vyjít teďka v červnu, počítám, nebo v červenci, přesně teďka z hlavy nevím, její pokračování na ten bunker, což je zasazená hrůza do vlastně takový hrůzy první světové války, hrůzy a hororu, který se tehdy odehrával. Tak mi to nedalo a jo, sáhl jsem si demo a půjdu do něj, vážení přátelé. Jde o to, jestli já vůbec si tenhle ten bunker jako pořídím a vůbec budu ho nahrávat a nebo ho streamovat, to ještě nevím. To záleží na tom, jak se věci vyvinou. Nicméně demíčko bychom si mohli zkusit. Kdo chodí na streamy a byl na těch hororových, tak ví, že já to dost prožívám. Řvu a křičím a opravdu panikařím, což moc nehraju ani se to hrát nedá v mém případě. Takže tohle to bude velmi zajímavé a bude to první hororovka, kterou hraju sám vlastně bez živého publika. Takže nebudem to dál natahovat a půjdem do hrůzy. Jo, jedná se o demo, nevím, jak dlouho trvá nebo co tam je, tak first feel zaručený. A výborně, asi budeme moct nahrávat, sorry, tak já tam rovnou šoupnu tam rovnou titulky, ať víme, o co jde, i když prostě já, že jo, no a jdem na to, vážení přátelé. První světová válka, velký válečný celosvětový konflikt, jeden z prvních s pořádnýma zbraněma, a tak jeden z největších hororů lidstva, no, tak uvidíme. A do toho je zasazený tohleto, já nevím absolutně, o co půjde, nebo co se tam děje, jaký bude příběh, pravděpodobně to z toho nevyčtu, ale tady asi pravděpodobně spíš bude o ten gameplay, vážení přátelé. O tu hrůzu, která nás tam čeká. Uvidíme, no. Hlavně já uvidím, až se na to netěším. Svírá se mi žaludek. A vůbec. Takže, jo. Viděl jsem tam nějaký baterky, takže jako bez světla asi nebudem. Takže dobrý, ale viděl jsem tam spoustu jiných číčovinek, které mě zaručeně děsit budou. Takže my jsme někde v hodně temným lazaretu, vážení přátelé. Jak jsem si všiml, aha, tady mám uniformu, momentum, já teda zajdu ještě na světlo. Jak jsem si všiml uniformy, tak je to uniforma chlupáče, teda rozumějte, francouzskýho vojáka. Nemá teda červené kalhoty, tak pravděpodobně už to bude takovej 17. možná 18. rok. A jak vidím, tak jsem na nějaký ošetřovní, která teda pěkně temná, což bych jako v bunkru i očekával, ale kde je doktor? Kde jsou jiný raněný? Kde je vůbec všechno? Tak, to je jasný, to je majné, nebo tak, co to je? To můžu vzít, jasně. Ano, takže přemístování předmětů zatím dobrý, jo. Nechce se mě do té tmy. No, s nimi se nikam nechce. Temný lazaret, jasný, vykoukávání, dobrý, to je klasika, takže když takhle vykouknu, jasné, doktor tady není, doktore, jste tady, krev a obvazy, to je při válečném konfliktu celkem asi běžný, nějaká infuze, asi pravděpodobně jo, a křížky, což mi připomíná oblast, tak, tohle by měla být kancelář doktora, máme,
Jo, to je na odhození, jasnačka. Ano. Ano, kancelář doktora. Tohle to je co? Jasný, to je ťuk, ťuk, ťuk. Ježišmarja, jak to mám teďka říct? No, víte, co myslím. Morzovka a takhle morzový přístroj. Note. Note. S tablokem si přečteme. Jo, doktor Josinský, amnézia, kauzy, jasně. Takže mám pravdu, 16. rok, proto ta uniforma. Wayne Clement, to jsem asi já. Byl zraněn 9. bla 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 bla. Já to jenom takhle si pročtu. Anglicky hovořící znají, vědí, co já myslím, nebo oni co myslej. Já to dvakrát nevím a teď nemáme čas si to zrovna dvakrát všechno přečítat. Tak. Nic tady není, hele, já bych tady někde měl mít zbraň, nebo vůbec, kde se nalézáme. A jasnačka, tak tady se dá otvírat takhle. Aha, skvělý, takže vylezu. Tak teda pevně doufám, že to byly krysy. Protože krys je tady hodně. Pín. Pean. Ano, tečko. Co s tím? Jo, takhle, to můžu vzít, jo, a přiblížit si to, jo, ukaž kemfe. Vezmi to, přiblížíš si to, dobrý. Tak tohle je co? Tohle je bandáž. Ne, to je asi nějaký balík bandáže. Nové vidničo. Tak. Haló, doktore? Doktore? Jasný. Tak, co pak to tady... Máme. Něco nám tady svítí v této skříni. Tak já se podívám, co by to mělo být. Hint, bla, bla, bla. Flashlight! Výborně. A jak já teda chápu, tak by se měla dát dobíjet, jo? Jo, akorát, že nevíme jak, no. No ale na to určitě přijdem. Tady máme další note. Tak se koukneme do tabloku, co tady píš. 9th July, 1700 hours. I'm in a state of agony. Jo, it cripples my body, captures my mind, bleeds my soul. This thing I've done, this thing. Kámo, já ti věřím, že jsi z toho trošku na prášky, i tak potom, co já bych, jasný, tohle je vlastně zaháčkovaný, nebo prostě zavřený. Potom, co jsi viděl, bych byl asi pravděpodobně taky. To je asi pravděpodobně koridor. Ty krásu, tady je tma. Flashlight, kemfe, jak se používá flashlight? OK. Měl by svítit, ale já nevím, jak ty... Tady máme... Ano, to je nižší patro, tady to máme zamknutý. Co to máme? Mezhal, to je jídelná důstojnická... Jasný, jasný, mezhal. Zajímalo by mě, jak já to... No, tak to asi pravděpodobně vůbec ne. Tak, tohle to jsou hrnce, tady vidím krev, tam byl asi někdo zraněný a tato díra se mi absolutně vůbec nelíbí, vážení přátelé, a toto je nějaký propagandistický plakát, já musím zjistit. Ano? Ano? Raněný voják? Ježiši, jo, dobrý. Co to je? Pentry, nevím. Vojáku jste... Shit. Kurva. Teda pardon. Chci říct shit. You need to blow it back open. There's dynamite in the arsenal. Ah. And a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Get them, and you can make it out. Shit! That thing, it's coming for me. So? Here, take this. Finish me off, please. I want to die in the hands of a border soldier, not that monster. So, there's ammo in the pantry. Get it. Do the job, please. Ty vole, já tě nemůžu oddělat. Nebo jo? Bože můj, co to bylo? O čem to tady mlel? Krysy, jednu studnice, něco. It's coming, co kominguje? Něco špatného, že jo?
bože můj. Ale co? Kámo, ale co? Jasný, tohle to asi otevřeme a to je revolver cartridges, jasný. Jo. Dobrý, takže je to, ty ale vypadá to jako na gant, ale to bude nějaký level, počkej. Fajn, chceš to nabít? Jo, takhle. Fajn, ještě, no tak to se budete na jenom dva náboje. Jsme ve vojenském bunkru, vážení přátelé, jak to, že tady jsou jenom dva náboje? Ne. Tak já bych potřeboval zjistit, jaký mám... Aha. Podržením F-ka budeme svítit, vážení přátelé, dobrý. Tuhle tu baterku měl můj táta. Oh shit! To prčic! V klidu, to byli Němci. Tak jo, jenom si to tady... Ještě projdeme si tu čirou náhodou, nejsou nějaký kulky, vážení přátelé, jo? Jenom tak, tady asi pravděpodobně nic nebude, dobrý. Fajn, s dvěma nábojema toho asi moc nenadělám, že jo? Ježišmarja. Kámo, to je špatný. To je špatný, co to je? Jo, to nic, to prostě jenom můžu odhodit. Cornet beef, nějaký, jo, čokoláda, dobrý. Ježiš, já budu muset každou chvilku nabíjet, jo, tu baterku. Tak, nějaký úkol po mně chtěl. Kde já se kouknu na úkoly? Tady, to máme, ano, TES. Clement Journal, to nic, vidím, že nic. A to je jenom můj inventář. Co to je? Gun standard, ježiš, sidearm, takže jo. Cylindráček. Revolvereček. Nechte mě. Hele, jsme ve francouzském bunkru, kde jsou nějaké léblovky. Tím myslím pušky, opakovačky. Měly by tady snad někde být, ne? Možná by si chtěl, tohleto je běh, v pohodě, už se začínám orientovat. Kempfe, budeme v klidu, jo, budeme v klidu. Máme světlo. Není to závislý na oleji jako v prvním díle. Nebo prostě v tom díle na hradě, já se vůbec nevyznám v těch různých amnezích. Dobrý, jo, Kempfe, ty to chceš takhle vzít a otevřít. Nemůžeš to vzít? Ani otevřít? Ne, je to asi pravděpodobně zavřený a zamknutý, dobře. Jenom v klidu. Budeme ty rohy. Dobře, v klidu. V klidu. Mám dvě rány do revolveru, jo, Kempfe, úplně v pohodě seš. To je zavřený. Je to v klidu, tak. Já teď nevím, jestli bych měl zase uzavírat dveře, ale bohové vědí, jestli já sem vlítnu, nebo takhle, a budu muset zdrhat. Ano, prosím, je tady určitě. Tyjo, tady je tam nějaký, nevím, něco, no test. Dobře, ne, určitě tmu ne. Tak tam ty dveře neotevřu, hodili by se nějaký další náboje, vážení přátelé. Tak co to máme za notýseček? Tady zase něco bude. Autopsy of Reynard, to zas bude něco, body of sergeanta, jasně, tělo sergeanta Reynarda, blablabla. Tady asi píšou o tom, že ho našli a jo, lebka rozdrcená, takže nic moc. A tohle je co, ale zase máme nějaký... Tak si bude fotka sergeanta Reynarda. Fine, alright, hele, s dvěma nábojema toho moc jako nenadělám. To je jako marnice. Benzín. Drahý bože, teď to je lepka. OK, tak asi pochopím to, že jsem naházeli nějaký těla. A tady je zapálili soudě podle nálezu onoho benzínu. Tak to radši zavřem. Já nevěřím těmhle hrám, aby čirou náhodou ty mrtvoláci nevstali a nebyli z nich živoli. Fajn, tam tudy jsme přišli.
Dobrý, v klidu, Kempfe, je to pohoda. Nabízelo by se to tady rozstřelit, no, ale mě jsou milejší ty náboje zrovna tam, kde jsou, no, člověk nikdy neví. Když se tady objeví nějaký fuj. Slepá ulice. Dobře, kam pak máme jít, Kempfičku, to je ošetřovná. Jo, tudy jsme přišli, my jsme ji nepropátrali. Tady to dostalo asi pravděpodobně zásah, takže... To je jenom dělostřelba. Kempfe, to je jenom dělostřelba, jo? Je to jenom pitomá dělostřelba. A to je slepá ulice. No tak, to je úžasný, vážení přátelé. Musíme přemýšlet kam. Viděl jsem tam zavřený dveře. Dal mi klíče nebo ne? Nejsou ty klíče u jeho... Nebo to, co z něj tam zbylo? To je jenom... Bedna je asi pravděpodobně i budu moc házet, tyjo. Těma bednama tam. Hele, není to dobrý. Není to dobrý, začínám panikařit. Začínám panikařit. Dobrý. Dobře, jedinou cestou by byly ty dveře, pravděpodobně. To jsem já, Kempfe, do prčic, to seš ty. Tamhle jsou nějaký dveře. Jo, tam jsou ty těla. Tam určitě nejdem. Tak, v relativní bezpečí si natáhni baterku. Teď já neslyším vůbec ty zvuky, jo. Já vůbec neslyším ty zvuky tady. Ano. Bring out the gun. OK. Ty vole. Tak teď jsem ztracený. Nechce se mě do toho střílet. Jako opravdu, že jo, tyjo, přijít o... Přijít o jedinou tu, o jedinou ránu, kterou jsem schopný tady mít. OK, tak my ji schováme. Tady prostě neotevřem ty dveře. Fajn, ale vypadá to, že tady je to čistý. Tady je to čistý, žádná mrtvolka by tady neměla být. Nepřátelská, špatná. Možná krysy. Tak, koukneme se pořádně, jestli... Jakože fakt... Děláš si srandu, počkej. Ale ležet nemůžu. Jakože bych se... Že bych se proplížil dovnitř, asi pravděpodobně ne. Ani se mě tam nechce. Jsou tam krysy. OK, dobrý. Ztrácej čas. Teď by se mě, to přiznávám, asi pravděpodobně... Já si to radši vám utěval do ruky, protože... Teď by se mě hodil asi pravděpodobně čet, který by říkal, Kempfe, ty si něco vynechal, nebo tak něco. Jo, tady byl ten... Voják nenechal tam... Nechal tam po sobě nějaké... klíče, to bylo maso, ne? Maso, tohle je kuchyně, Kempfe, je to kuchyně a maso v kuchyni bejvá, tohle je sklad potravin, vážení přátel, počkat. To je stranu, jestli tady... Ne, prosím, switch! Jestli tady po něm něco nezbylo. Vojine Reynarde. Ne, já tam nemůžu. Oni ho vytáhli někam nahoru, mě se tam fakt šplhat nechce. Pravděpodobně... tak jaká bude cesta tady odsáď, Kempfičku? Co pak to tady... Čokoláda. Tak, ta je dobrá na nervy. Tady bych jí asi sežral tunu. To je háček. Asi pravděpodobně ne, no, tady nikde žádné klíče nebudou. Teď to můžeme prohledat úplně v klidu, tady bude víno, protože prostě francouzská armáda. Jasný. Já pravděpodobně budu muset použít ten náboj, který máme k prostřelení toho zámku. Jo, to nic. Musíme to vyzkoušet. Začíná mě tady z toho... chytat trošku fantas. Souru děti za Franci nastali Kempfovi špatné dny. Kde jsou dveře, který mám najít? To jsou oni pravděpodobně. Jo. Ne! Tak to nedělej, prosím tě, teď potřebuji svítit.
Teda musím uznat, že to jsou výborné zvuky, jo. Střelíte uvnitř a ono se to rozléhá, jste zbraně, že jo? Kurva. A jste ohlušený? Můžem to otevřít? Jo, štáb. Štáb a je prázdnej. Sakra, na štábu by měly být nějaký kvéry. Jenom oficírský mundur, nic jinýho. Hlášení. Krysy a spálená těla. Yeah. Dobrý bože. Father bla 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 bla. A jsem rád, že to není v češtině, protože pamatuji, co mě tam čekalo za hrůzy. Dělostřelba. Kempfe, je to jenom dělostřelba. Němci. Jsou to Němci, kempičku, Němci, žádný příšery, žádný humusy. Tak, já se budu muset kouknout, hele, tady vidím nějakou brnu. Use box storing things from your inventory. Aha, jasný. Jasný, takže do tohleto, já, takže můj, jasný, můj inventář je pouze omezen. Na 6 míst, z toho 2 mi zaberou perma věci a zbytek musím dávat sem, pak se sem vracet jako čičo, co to je? Šaty. Crafting, já můžu craftit, ale co můžu craftit? Standard blablabla. Jo, tady koukám, že si ten kver můžu vylepšit, dobře mi. Můžeme z toho prostě zkrátka... Craftit, kefe... jo, já můžu savenout svůj progres u lampy, která svítí, to by znamenalo... Yes. Jo, takhle, no taky necháme svítit, no a bude nám tu fajn docela. Dobrý, hele, tady máme co? Psí známky. Pan V. Batista to dostal. Taky máme, pan Batista. Nic jinýho nemáme, jenom jméno. Fajn, dobře, a tady je dopis, určitě. Nic jako drahý můj. Note from head clerk a dog tax, jasný, takže psí známky, bla, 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 bla. Takže budeme sbírat, počítám, psovský známky. Někde, na cestě, naší milé. Tudy jsme přišli. Fajn. Tak. Jsou tu zámky. Velmi dobře. Velmi dobře, tak. Ale uvítal bych tady náboje, docházejí mi náboje, mám jenom jeden, necítím se dobře, a to přitom, když jsem viděl ty recenze a vůbec na to demo, nebo co se chystá, tak právě jsem si říkal, jo, konečně pořádná hororovka takováhle, kde já budu moct se bránit, kde budu moct střílet a podobné věci dělat, jo, prostě zkrátka hotovo. Prázdná lahev, ok, tak to si můžeme vzít, ale pravděpodobně já vidím, že... A mapa, a my, jo, jasně, a vy se nacházíte zde? Jo. A ta bude updateovaná, kam já vlítnu. Dobrý. Ty vole, to je teda pěkně rozlehlej bunkr. A my se nacházíme tady, administrace, generátor room, to jde dolů, ok. Máme ten benzín, takže jako, jo. Sick room, nemocnice, tam jsme se zbudili. Doctor office, blablabla, mess hall, kitchen, pantry, tam jsme byli všude. Sherbet, blanchet, long, blablabla, blablabla, to už je na mě moc francouzsko-anglický. Ach jo. Věznice, ubytovny vojáků, prostě kasárna, arzenál, ten tam se teďka kudy, tudy, a to vypadá, že nic, to bude zablokovaný. Hlavní vchod do této soustavy těch bunkrů tady, dobře, dobře, takže my se sem budeme pravidelně vracet. Okay. Co to je? Granát, ukaž mě ho. Granát. After arming will explode in mid seconds. Jasný, takže když ho hodím, tak prostě buch, nevypadá jako F1, ale to by bylo velmi historicky nepřesné. Tak já si teda tady uložím ty věci, které nepotřebuju. Prázdnou lahvičku, určitě si nechám granát u sebe a palivo. Fajn. A jdeme dolů. Tam je generátor room, my potřebujeme. Jasně.
Počítám, že v generátorovně budou... Jo... Generátory, můžete nastartovat generátor, blablabla. Yeah, alright. Dobře, to chápu. Máme benzín. Tohle to je co za nout? Fuel and fire. Pozor, generátor. Čili palivo do generátoru je extrémně hořlavé. Žádné... Jasný, prostě zakázáno blízko toho paliva s ohněm a tak dále, nebo bude velký boom. Jasný. S tím, že některé palivové, ne články, ale palivové kanistry najdeme. Hop. Najdeme, co to je, rak. Dobře, vezmu si. Tak to rozsviť, jestli tam čeru náhodou není. Najdeme v bunkru někde. Jo, aha, já jsem zvyklý furt něco všude mačkat a budu muset vždycky jenom držet, no to mě bude zase stát životu. Když nějak to tady funguje, lanko. Jo, tak to si vzít nemůžem. Já to teda tady ještě prohlídnu, hele, posuvka, tím dělám v práci, alright. To je punk pravděpodobně, takže tady se bude moc něco vyrábět. Jo, to bude asi ono. Keep the light on. The beast hunts it. Oni už vidí, že jsou tady nějaký bestie. Takže světlo je zahání, nebo tak nějak. Nesmí mi to chcípnout. To mi... Hodinky. Hodinky budeme potřebovat. Počkej, jak... No dobře. A můžu si je dát sem? Tak to víš, že ne. Takže... No, tak to je pěkný. Pane, vy se necítíte dobře. Je tu energie, to jsou psovský známky, že jo? Pan Filux. Tady máme číslo 7539. Any code of finds written down the codes. Jasný, takže tady je kód od něčeho. Od něčeho. Hele, tohle to je jasný, konzerva se sterilním obvazem, chytrá věc, ale mu moc nepomohla. Tady nemáme nic, tady nic není. To je dělostřelba. Já furt zapomínám, že jsem ve světové válce. To dokonce i v té první. Co? Já nemůžu. Jo, já nemůžu, protože... Tak, to je... Jasný, nemáme tam benzín. A tohle to je benzínoměr, empty prázdný, chápu. A sem nalejvej benzín, jasný. Jasný. To znamená, jak si zvolím toto? Ano. Get ready. To jako všechno? Chceš mi říct, že to má jenom v sobě čtvrtku nádrže? No tak počkej, tak já tam naleju to druhý. A to sebou zbytečně netahám. Tak generátor je zhruba tak na té... No, ani ne na půlce, do prčic. Tak si říkám, mám to zapnout, keep on all times, the fucker, hate lights, jasný, už to chápu moc dobře, nesnášej světlo, bestiáci. Já vím, že bych ho měl asi zhruba zapnout, ne, když jsem tam nalil benzín, a ne, tady je tma. Je to tma. Já si to s dovolením tady jako rozsvítím. Tak. Pravděpodobně to byl ten kód na té psí známce, kterou jsme našli. A já si ho musím zapamatovat. A chat už by tady hlásil na streamu. Kempfe, je to to a to a to. Knul autor, Light, jasný. Clement, to jsem já. To je Jousinský. Freelux. A Fire, tady někde. Ty krásu, já jsem zapomněl. Kódy tady. Freelux, 7539. Výborně, takže takhle, 75 a dokonce 39, Kempfe, jop, vlak do pekla. Až jeden náboj v této úžasné revolverové zbraní, ne, ještě než půjdeme, vážení přátelé, tady vidím skřínku s municí. A určitě tam bude takový šatoušet kulomet. Je tady kulový. Je tam kulový.
čeká tady u toho? Slyším krysy. A mící na vás! Ach, bože můj. Tak jo. Hurá, hurá, já půjdu a otevřu do pekel. Tak, necháme otevříno, protože budeme utíkat. Na stopéro. Tak, tady máme co? Soldier Quarters, chápu, arzenál je tímto směrem. Všechno je prostě tímto směrem, exit je tamhle, ok. Můžeme to exitovat. Můžu to exitit? Můžu to kemfe exitit? Jak z tohoto pekla pryč? Pravděpodobně tady je něco... jasný, něco blablabla, moje úžasná školní angličtina dostává právě teďka zabrat. Detonator handle somewhere. The Roman tunnels, jasný, deep in hell, ježišmarja. Takže prostě... Mám nový objektiv, jo? Takže prostě zkrátka jako nemůžu jít, jo? Do... Jasně. Jasný, tyvo, záchranný kousek odsaď. Akorát je to zavalený. Jako věřte mi, že kdybych věděl, jak odsaď ven, tak... A já vám říkám, že tudy bych prolez. Normálně, že bych se snažil. To bych byl radši venku v zákopech, než tady. Fajn. Takže já musím jít hlouběji do pekla. Co to je? To je páka na zapnutí čehosi, co není aktivní, že? Polní lahev. Francouzská. Dobrá, dobrá. Teda ne, že bych toužil potom potkat tady rovnou bestii nějakou, ale vypadá to, že v pohodě, že zatím beru zpátky. Jako vážně si děláš srandu. Co to je? Infirmary, nevím co to je, vy to víte. Tak, kemfe, já si to dám takhle na stranu, protože když budu zdrhat, tak budu potřebovat mít místo. Vůbec se mě nechce do té tmy, vy si řeknete, hele kemfe, proč nezapálíš ten reaktor? Proč nezapálíš, prosím tě kemfe, ten... Reaktor ne, ale tu centrálu. No protože nevím, kdy budu potřebovat to palivo přesně. Jasně, už vím, kde jsem, tak to jsem obešel, tak to teda ani náhodou, tak to radši si tady z bezpečnostních důvodů, nebo ano, bezpečnostních důvodů, si to zavřem, jo? Znova. Ty vole, to je prostě na palici. Už vidím, že to prostě bude bezvadný horor, tohleto, no nevím. Uvidíme, jak vy to budete chtít, abych já... To je jenom dělostřelba, protože Němci jsou blízko, ale... Tady mám mapu, kemfe, aktualizovanou mapu, tak to hezky krásně zavři a nikdo na tebe nemůže. A my máme jít do arzenálu, super, čuper, truper, takže já vylezu kudy. Já vylezu tudy. Ano, tudy dám se cestou dolů, úplně do té tmy, úplně do toho pekla. Dobře. A tady vidím něco, co? Tady vidím něco, něco, že tam jsou dveře a ty pravděpodobně nepůjdou otevřít. Jasně, a jindy se tam nedostanu. Tady je jenom main trend, hlavní vchod, nevím, ale to by měl být tady. Exit. Takže já budu potřebovat jít tam dolů, vážení přátelé. Zatím dobrý, mám tam jít, ty vole. Mám tam jít zrovna takhle, mě se tam nechce, mám zapnout generátor. Hele jo, oni se ty mršáci bojej světla. A já když tam půjdu, takhle s baterkou, s jedním nábojem, tak 100% budu zabitej, ale... Když bude světlo... Pryč. Měl bych použít asi pravdě... Jo, tady, mám hodinky, které mě ukazujou, za jak dlouho mě to palivo vyhoří. Fajn, takže je čas, jo, kafe. Je čas, já nevím, co to bylo za zapnutí, ale prosím tě, pojď. Budeš si svítit a budeš hledat náboje. Officer Quarters... Officer Quarters, 0-0 nic.
to je? Světlo! Easy peasy, tak to je paráda. To je paráda, když já budu hledat... Jasně, to je přesně ono, co jsem věděl, ty vole, je to zavřený nějakou klecí. Takže když já budu, jasný, tohleto zapínat, tak vidím, že... se bude svítit. Dobře, žubeat. Nevím, co to je, nevím, co to je. Tu. Nevím, co to je, nevím, co to je. Nevím, co to je, určitě to byla nějaká fuj bestie, co je co? Kempfe? Hele, běží časně, jo? Zprdele, jo. To není dobré, to jeba dokonce i špatné. Ajajaj, pěkná deska, já to mám doma, gramec. Posil bych náboje. Náboje, co to je, co to je? Teď to číst nebudem. Lidi, teď to číst nebudem. Já začínám panikařit, nemám čas. Tak já to jenom rychle prohledám. Zase dopis. Zase dopis. Kempfe, ty tví. Jo, to jsou jenom žurnály. Flí. Něco takovýhleho. Budem věřit, ale pojďme si hledat náboje. Tak. Co to bylo? Nevím, co to bylo. Bylo to... Pojďte se světla, vy sebe. Pojďte se světla! Ne! To kurňa, Kempfe, co blbneš, už bych byl mrtvej. To není dobrý. To není dobrý, to je dokonce špatný. Já tam musím jít. Nemám čas. Okej. Okay. Máš živý, co to je? To jsou náboje, ne? Bylo mi v klidu. Krysy? Lev? Něco takového? Teď fakt kašlu na tyhle sty... Bože, ne! Klidu. Ty kroso, co to je za hnuc? To byl nějaký pavouk, ne? Táhnu se mě. Ty vole, tady bude co? Náboje, že jo? Náboje, prosím, jsou tam na... Kempfe, nepanikař! Takhle... Kurňa! Ne! Reinhardt má u sebe... Nic. Ty vole, nevím, co to je, kurňa, ale je tady to, kurma, blízko, nesnáším to. Tak, nejsem tady. Tady to taky může vylíst cokoliv. Ty vole, já nemám náboje, Kempfe, docházejí ti náboje. Ale nevzdám to bez boje, jak zpívá pan Hrůza. Tak jo. Já tady snad natáhnu rávky. Já si takhle vždycky zpívám, jo, vážení přátelé, to tak je. No tak. A šup do lupáčku. Tady asi pravděpodobně tady jenom prostřelený voják. No, na to, že... Jo, tady na to bacha, ty vole, lanko s granátem. A první humus. Na to musím si taky dávat pozor, tady jsou totiž... Ty vole. Tady jsou totiž nastražený, vážení přátelé, booby traps. Jo, a to by se mně nemuselo líbit. Jo, a to jsem nahoře, že jo? No jasný. Tohle bylo zamčený, ježišmarie. Já kdybych studoval mapu, tak k tomu nemuselo dojít. Tak, my si to radši zavřeme, já potřebuji mít krytí vzadu.
Dobrý, jdeme. Já si pravděpodobně budu muset jít. To prda! No, vážení přátelé, ano, přesně, tak to bylo. Říkám bacha na booby trap. A bum, první co udělám, že do ní šlápnu jak Američan ve Vietnamu a lítají ze mě cucky na všechny světové strany. No nicméně, vážení přátelé, jako ukázka z tohoto dema to stačí. Je na vás, jestli já dál to mám točit. Možná maximálně udělám ještě jedno video, tak aby jsme viděli ty hrůzy a zrůdy, které tady jsou. Ale už teďka vám říkám, že je to šílená věc, která by byla vhodná opravdu na streamy. A nevím, jestli by si zrovna u nás našla nějaké fanoušky. Možná jo, protože to je pojatý úplně nějak jinak než dosavadní věci, které jsme hráli. Nicméně uvidím, abych si to zbytečně nepořizoval, protože přeci jenom tento typ her není přímo pro mě, že se tady udělali nový náboje, viď? Že jo, že tam jsou přinejmenším kulometný, ne? Jasně, tak asi ne. Takže uvidíme, nicméně hororovky jste si dřív přáli, takže bych vyplnil i vaše přání. Je fakt, že s chatem je to o něco lepší, protože mě všichni uklidňujou, ale pokud by fakt byl zájem, jsem schopný natočit i nějaký videa jako takový. Nicméně z demička je to pro tentokrát úplně všechno. Já si myslím, že jsem ukázal dost podstatnou děsivou atmosféru. Že to má potenciál a myslím si, že jo, až to vyjde navíc v tom červnu nebo červenci, tak to budou natáčet velký ryby, takže si nemyslím, že bych to měl hnedka potom skočit. To by fakt záleželo na mých fanoušcích, kteří by si řekli, že horor ano, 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 20 000 milionů komentářů a půjdem do toho. Když ne, nic se nestane a natočíme to, nebo si to zastreamujeme někdy jindy. Já teda pevně doufám, že vás to trošku vyděsilo, minimálně ve mně to nechalo pěkně hnusnou nejistotu, no a uvidíme se u další amnézie, aspoň ještě u jednoho nebo dvou videí, abychom viděli fakt tu zrůdu, nebo co se tady děje, jo, a uvidíme si to na našem kanále. Bude naživo. Nicméně z dnešního demička je to všechno a doufám, že se vám video líbilo, že do toho půjdete dál se mnou, like a odběr, ten potěší vždycky a všem děkuju za podporu, ať je taková nebo maková, no a nebo vůbec prostě zkrátka žádná. Jo, je to skvělá hra, myslím si, že na zvednutí mandlí a to jsem tady vůbec nic neviděl, mně osobně to stačí a věřím tomu, že milovníkům hororu taky. Nicméně mějte se krásně, pište básně, bacha na dásně, já si tu dám dýmku a u dalšího videa, streamu nebo takhle zatím. Čau, čau.